Coastline.
Warm Me Up with Thomas Coastline.
Bring.
listening to Warm Me Up with Thomas Coastline.
are listening to Warm Me Up. Exclusive guest mix. Tak čau lidi, rozhodl jsem se, že do svého pořadu si sem tam pozvu nějakýho hosta, no a moje první pozvání přijal tady kolega DJ Luigi. Čau Luigi, ahoj, já tě zdravím. Čau. Prosím tě, ty jsi poměrně nový jméno tady na scéně, nevím, kdo všechno tě zná. Tak se nějakým způsobem představ tady. Kdo všechno mě zná, to ani sám jako já nevím, ale ne, myslím si, že díky United Music, že dělám vlastně ambasadora pro Transmission Festival, tak těch lidí je samozřejmě dost. Ale díky vlastně United Music já jsem se dostal k jménu, který asi znají úplně všichni, což je Reorder, který vlastně sám si mě vytáhl, který chtěl po mně nějakou spolupráci, co se týče jeho akce, která se jmenuje Ready for Disorder, na který teď spolupracujeme, a na té akci já vlastně vystupuju jako warm-up DJ. Mm-hmm. Už se mi to povedlo ve Francii, pak v Praze v Mece, a i když bych asi neměl, ale budu i na třetí Ready for Disorder, kterou teď právě chystáme, která bude 8. prosince. Tak super, tyjo, to je skoro vyčerpávající. No. Nicméně, prosím tě, proč zrovna warm-upy? Protože v Čechách je takový pravidlo, že každý chce být hvězda, ale nikdo ty warm-upy nechce hrát. A co jsem slyšel, tak ty jsi v nich docela dobrý. Tak proč jsi vytáhl zrovna warm-upy? Nebo proč zrovna warm-up? Protože ta odpověď je hrozně jednoduchá, protože já nechci být jako každý druhý tady. A ono, když si vezmeš, tak warm-up, kdo ho tady dělá? Jo, ono samozřejmě houseový DJ nepočítám, ty jakoby v podstatě ten progressive jedou pořád, ale ten warm-up, já jsem ho taky jako nikdy popravdě dělat nechtěl, jsem taky chtěl být taková ta hvězda a mít kolem sebe ty lasery, ale ono pak jsem vlastně dostal tu šanci hrát konkrétně na Ready for Disorder jako warm-up a řekl jsem si, to je OK, takže jsem si hned sjel všechny 4 tvoje sety na Transmission, co vůbec to obnáší, ale já tam nejdeš takových krásných věcí, krásného progresivu, ani DJové, který třeba nejsou ani tolik vidět, a přitom jako proč nejsou vidět, protože dělají, můžeme říct, pomalou muziku, ale ono ve finále mě to začalo bavit, objevil jsem spoustu nových věcí a proto. A myslím si, že i v Čechách dělat warm-up je, jak bych to řekl, hodně specifický, je to rozhodně lepší. Je to taková diviza a tak. Ten, kdo se to trošku naučí a začne to bavit, tak to pro něj v podstatě je asi něco jiného, než pořád točit dokola ty stejné věci. Přesně tak. Samozřejmě jako hraju i Psytrance, to jsem jako mohl hrát třeba jako na Air Festivalu, ale to už je takový. Myslím si, že zahrát Uplift nebo Psytrance je, nechci říct jednoduchý, ale je to rozhodně jednodušší, než hledat ty tracky na ten warm-up, že ten Psytrance slyšíš ho všude, vidíš ho všude, Uplift to samý, ale ten warm-up prostě musíš fakt hledat. Já si třeba tu práci s tím dám, když už mám hrát konkrétně zase opět na Ready for Disorder, tak u toho sedím třeba 2 měsíce a hledám ty tracky, co to. A na první jsem jich vybral asi 250 a teď jich máš vybrat tak 13, tak jasně. Docela hezký úkol. Dobrá, no my tady máme takovou garden party, co jsi pro nás dneska připravil? Ale připravil jsem si tracky, který si myslím, že asi jen tak jako nikde neuslyšíš. A vybral jsem si hlavně producenta, který mě hodně baví, což je Groom. Jasně. A Joto a samozřejmě i Madfax, takže myslím si, že od nich, od těch tří lidí dneska zazní nějaký tracky. No tak my se těšíme a pojďme na to. Jdeme na to. Warm me up with Thomas Coastline.
Warm Me Up with Thomas Coastline.